Modelářský ráj, tak můžeme bez nadsázky nazvat novou výstavu RC Modely zblízka v Meziříčském zámku Kinských. V 6 sálech jsou k vidění rádiem řízené modely letadel, lodí, automobilů a ponorek. Jde o jednu z největších modelářských výstav u nás a již v den vernisáže 19. ledna vzbudila velký zájem veřejnosti. Hlavním partnerem pro vytvoření výstavy byl Valašský letecký klub a přidružené organizace a potom samozřejmě město Valašské Meziříčí, které nás už podporilo. Tu výstavu jsme připravili jednak proto, aby jsme nějakým způsobem prezentovali tuhle tu modelářskou činnost a druhak proto, aby jsme nějakým způsobem ukázali dětem, že jsou věci, s kterými se dá chodit hrát ven a nemusí sedět u počítačů. Z převážné většiny modelů jsou modely z regionu, ale samozřejmě některé exponáty máme od kamarádů, kteří přijeli v rozsahu od Uherského Hradiště po Ostravu. Jeden model je z Trenčína. Zaslouženou pozornost budí soubor modelů stíhacích letadel z první světové války. Tady ta historická část výstavy je o modelech v měřítku převážně 1:3 a jsou to polomakety a makety letadel, které opravdu létaly v první světové válce. Aby se to divákům dokreslilo naprosto všechno, tak jsou tady vidět i ukázky pozemní bojové techniky, stanu, zázemí, různé přepravní techniky, které v té době samozřejmě na každém letišti a na každém opěrném bodu nesměly chybět. Světovým unikátem jsou RC modely ponorek vsetínského modeláře Otto Gerži. Tady ty výstavy se tady málo konají ve Zlínském kraji a jsem rád, že to vlastně veřejnost může vidět. Nemám to jenom doma ve vitrínách celou dobu a vlastně ukazuju tady pár modelů ze své sbírky a všechny ty, co tady jsou prezentované, tak jsou vlastně plně funkční, vybavené vlastním ponorným systémem. Výstava RC modely zblízka je přehlídkou zručnosti, dovednosti a úžasné trpělivosti zapálených modelářů. Co přináší koníček vyžadující stovky hodin práce? Klid, pohodu, adrenalin při létání, uspokojenost, něco si dokázat, něco předvést, něco vytvořit vlastníma rukama. K výstavě jsou připraveny vzdělávací programy pro školy a těšit se můžeme na závěr výstavy neděli 12. března. 12.3. by mal být v rámci Derniéry velký letecký den, nějaké polétání v parku. Výstava je otevřena denně mimo pondělí od 9 do 17 hodin.